jsem si sebou vzal Honzika do práce, protože mám jenom jeden takový menší kšeftík. Vezeme 1800 kg margarínu do Smetanovy cukrárny. Co? Bylo to něco, kde učí v tom autě, víš? No, tak my jsme hotoví, za 20 minut budeme doma, jo? No, co to bylo? Maminka. Já jsem dneska Honzika v práci, moc mi teda nepomohl, spíš jenom seděl v sedačce a hrát tablet. A teďka už jdeme i s Haničkou a Kubičkem se podívat do Farma Parku Sobě Hrdy a uvidíme, jaký to tam bude, protože jsme tam ještě nebyli. Honziku, nechci se ti kakat. Jsem hovna. To je Kuba. To je, ne, to je svenku. My jsme dorazili na místo a podle aut, co jsou tady, to vypadá, že tady nebude ani moc lidí. Tím, že je čtvrtek, tak jsem si říkal, že tady nebude moc lidí, ale že tady nebude ani noha, to jsem fakt nečekal. Za celou dobu jsme tady potkali asi tři lidi s kočárkem. Možná to bude tím, že to není nějak profláklý tady, možná víkendy jsou plnější. Každopádně jsme vychytali dobrou dobu a určitě se sem někdy ještě vrátíme. Ježiš, to je strašidlo. Ten Honzik, to je strašidlo. Jak se říká? No prosím. Co se kvůli? No prosím, šikovné. Můžeš se koukat na to v autě? No. Ale okoč, ty bavičce? No. Líbí se to video, pokud objev.